50 gramů, vole. Čo, jim to cuká, jim to cukne ruka, tak pouští. A on to drží jen tak na pohrš. Prostě, nemám. Prostě si. Je to co je? Takže přijdeš do vody. Jak to? A kam bych tady stát? Poběžíš doma. Do rozdělovačů. Do novýho, vole. Jak to natáčí to dobře? To bude jako pode mě. Tamhle ti sedí, jo, debile. Počkej, vole. Co? Co? Už to mám? Potrhli nohy, hovada! Jau! Jsem si všiml, že mám za sebou ty, vole! Thank you.